Tak dobrý večer, asi pomaličku bychom se pustili do nějaké aktivity. Ještě prejma, možná někdo dorazit, tak třeba ještě to bude lehce tím změněná situace, ale třeba taky ne. Takže nemá cenu asi už teďka v tuhle chvíli čekat a holce zařídíme podle situace. Já jsem hrozně rád, že dneska vám můžu představit svoji ruku v sádře, protože máme hovořit o zraněních. Aspoň doufám, že to tak je. Zrada, výzva k dospělosti. To chcete zasnout? Jestli to zasneme, tak budeme točit jenom audio. To nevadí. Mně to taky nevadí. Ono vám to nesvítí do očí, že jo? Víte, to je vlastně ten, já to mám vždycky hrozně rád. Ten zvláštní dialog mezi techniky a ostatními. Jednou jsem to zažil při natáčení filmu Musíme si pomáhat, což byl jediný film, který jsem se kdy zúčastnil, a doufám, že taky poslední. A já jsem tam měl nějakou scénu, ve které někam vstoupím a mám samopal, jo. Někam tam strčím bolka polívku v nějaké místnosti, hraju takového ruského vojáka. A mně to přišlo, že prostě, když ho tam mám jako strčit, jako toho polívku, takže bych měl, že on mě tam jako trochu narušuje moje kruhy, jo. Jako, ty tam přiběhne něco, tam jako po mně chce. A já jsem říkal tomu chlapíkovi, s kterým jsme to jako dělali, říkal jsem, hele, podle mě ten Rusák, prostě když mu tam někdo přijde, tak on první, co udělá, natáhne ten kvér, ne, jako prostě. To je chlap, který prošel jako frontou, jo, ten prostě nemá to takhle, že by nejdřív si vyměňoval vizitku s někým, prostě první, co natáhne prostě ten kvér. A ten, mám dojem, že Hřebejk se nad tím začal zamýšlet a zvukař zavolal, to ne, to je hrozný zvuk, strašný zvuk, jako, že zvukař potom jako je schopný, moucha tam někde bzučí, a on je rozčílený, že tam bzučí moucha prostě, jo. Pak všichni přerušili natáčení a honí se moucha, aby zvukař nebyl nervózní, jako, že mu tam bzučí moucha. A pak přesně světlo a tohleto, a pak ve filmu je taky ještě chlapík, který hlídá třeba mraky. Jo, třeba řešíte něco a najednou přijde chlap a řekne, ještě 10 minut bude přímý slunce. Pak půl hodiny pod mrakem. A když se řekne, tak běžte na kafe. My to tady předěláme. Tohle je vlastně velice podobné. Protože všichni se budou přizpůsobovat té technice, že jo. Sice tady sedí lidi a celkem normálně to všechno vnímají, ale se to nasvítí, pak se to zase zhasne, pak se to přidá, pak se to ubere, pak se to zrychlí, pak se to zpomalí a pak všichni už jsou spokojení, kromě těch, kteří se tam toho fyzicky zúčastnili. Takže já bych chtěl vlastně říct, že jenom upozornit na to, že jakoby v názvu, aspoň nevím, doufám, že ten název je takový, že si pamatuju ten název správně, zrada, výzva k dospělosti, jo. Ale já bych chtěl nejdřív, než vůbec se začneme zabývat touhletou otázkou, kterou považuji za nadstavbovou, tak bych nejprve chtěl upozornit na to, že skutečně existují zranění, které si lidé nesou celý život a mnoho životů. A často stejné zranění. A furt se rodí ty jejich duše. A pak někdo vám říká, že tady byl v tomhletom životě a tam v tom taky životě ještě byl a tenkrát, že ho přejel nějaký vůz a tam zase jako kůň spadnul z koně a žena mu byla nevěrná a pak mu utekla a on potom se... Jsem byl žena v minulém životě, jsem byl těhotnej, jsem se utopil, protože tam ten odešel a on je to teďka ten můj syn, co se mi teďka narodil, ale jako ten můj manžel, to je to dítě, teda tam to, ten, co ode mě odešel. Jo, teď si říkám, nezlobte se, já už jsem se v tom se ztratil, kdo je kdo. Kdo je kdo. A o co tady jde? A proto se mi docela líbí jedna studie, nevím, jestli jste
ji náhodou nedostali do ruky, pokud ano, tak bych ji doporučil, protože z těch takových těch současných, je to, často narazíte na hlínu, kde se zdá, že bude ruda, tak je tam hlína, ale tady se mi zdá, že je kus rudy, že tam fakt stojí za to se na to podívat. A ta autorka se jmenuje Lisa Bourbeau. Jak se to čte? Tak říkám to dobře, to jsem překvapený. Já si to pamatuju totiž podle Bourbon. Možná nám řekněte, jak se to píše. Bourbeau. Lisa. A myslím, že kniha se jmenuje Uzdravte svá vnitřní zranění. Jo. Tuším. Jak je to složitější, tak já si to už nezapamatuju přesně, ale vím, že se to týká vnitřních zranění. A mně se na tom zdá mimořádně zajímavý, když jsem to začal číst. Mě to přinesla jedna moje klientka, říkala, že se v tom teda našla. Bylo zajímavý, že sama konstatovala, že ačkoliv se v tom našla, takže se neposunula ani o milimetr, ale našla se v tom skvěle. Ale už to je dobrý, jo, když se konstatuje, že se neposunula ani o milimetr, tak aspoň už je v té fázi, že se jako nelže, protože pak jsou ještě ty klienti, kteří vždycky přijdou a řeknou, už to mám vyřešený. Už to mám vyřešený s matkou, se všema. Včera jsem to ve 4 vyřešil odpoledne. Tam jsem víc ve střehu, jako, tam si říkám, samozřejmě každému to přeju, jo, a kdyby se to fakt stalo, tak by to bylo krásný. A tady ta aspoň řekla, že teda ona se, ačkoliv se v tom našla, takže se neposunula. A ta kniha této paní mě nadchla už prvním úvodem, ve kterém ona vysvětluje, že člověk se rodí z nějakého důvodu, jako sen. Že se rodí z nějakého důvodu. Dneska v noci jsem měl dokonce sen, kdy jsem mluvil s nějakou vyšší takovou duchovní entitou a ta mi říkala, z jediného důvodu se rodí všichni. Z jednoho jediného. A ten důvod je duch. Je to jediný důvod. Miliardy lidí na celé planetě mají jeden jediný důvod, proč se sem rodí. Duch. Pro toho ducha a v tom duchu se rodí. Tak se zeptej, proč se žije bezduchej život. A já jsem na to přišel, já jsem o tom dneska celý den přemýšlel. Je to taky služba tomu duchu, ale obrácená. Protože zase je to vztažený k tomu duchu. Bezduchost je zase vztažená k duchu. Prostě, jo? Takže to je něco, z čeho nelze se vůbec vymanit. To vlastně, a to ona tam první, to je to, co tam říká. A pak říká, a víte, proč na to lidi zapomenou? Což mě taky úplně nadchlo. Jo? Takový jednoduchý vysvětlení. Protože jakmile se tomu vždycky říkalo práh zapomnění, že jo? Taková iracionální vlastně představa, práh zapomnění. Vstoupí ta duše do toho těla a najednou řeší gravitaci, takový ty směry, světlo, tma, hluky, zvuky, smysly. Všechny tyhle ty věci vás natolik zaměstnají, že samozřejmě ztratíte tu kontinuitu. Protože tohle samo o sobě je docela náročná věc, pozorujte někdy nemluvně, který se právě narodilo. A všímejte si, jak je to nesamozřejmý pro něj, tato jako existence. Takže to bylo první, čím mě ta ženská nadchla. Řekla, jasně, jako, ta duše moc dobře zná tu kontinuitu, ale jasně, že se ta kontinuita zapomene kvůli tady tomu. Někdo říká, že jenom 90% vaší pozornosti zabírá jenom gravitace. Jenom to, že jako neležíme takhle rozpláclí na zemi. Jako améry. Jenom to jako zabírá ohromné množství pozornosti. Ohromné množství energie. A nám už to připadá normální, že jo? Akorát pak přijdou věci a řeknou, jak to, že nevyužíváme ten mozek jako z té plné kapacity, ale zapomenou říct, že jako 90% bývá na tu gravitaci. Třeba, jo, pak někdo přijde a řekne, že v laboratoři změřil něco jiného. To mně nepřipadá tak podstatný. Mně se zdá podstatná tato věc, tato jedna jednoduchá věc. A pak řekla, to je vlastně to, o čem já mluvím už velmi dlouho. Dítě, který se sem narodí, prochází 4 vývojovými stády.
jsou hrozně jednoduchý. Za A. Je to, co je, a nemůže být nic jiného. Nemůže být nic, co není. Je prostě to, co je. Kdyby se narodilo mezi Budhy, tak by asi zůstalo v tomhle vývojovém stádiu. A možná by jenom prohlubovalo ten zážitek toho ducha. Ale protože se narodí tady v tomhletom jako prostoru, specifickým, neuroticko-psychotickým, tak nastává druhé stádium. Dítě zjišťuje, že to, že je samo sebou, vyvolává v okolí reakce, pomlčka, problémy. Jsem samo sebou, okolí má problém. První zjištění. Druhý zjištění. To je ta třetí fáze. Jsem samo sebou, okolí má problém. Protestuji proti tomu, aby okolí mělo problém, když jsem sám sebou. Třetí fáze. Začínám se přizpůsobovat. Jak říká Jung, začínám se zařazovat. Začínám hrát ty hry. To jako někde mezi první a čtvrtou fází sbíráme ty zranění. Jo, sbíráme ty zranění, naše duše je zraněná, jak říká tady ta paní. Už si vybíráme ty konstelace, které nás utvrdějí v našem zranění. Jestliže mám zranění určitýho typu, vyberu si rodinu určitýho typu a tam mě do tohoto zranění nasugeruje, natlačí. Případně se může stát, že ta rodina je úplně jako v pohodě. Tam by se člověk řekl, jako proč jsem si teda vybral tuhle rodinu. Dokonce vidíte třeba dítě, který trpí odmítnutím, začne trpět odmítnutím při každý blbosti. No, při každý blbosti. Dokonce ani nedojde k odmítnutí a dítě to prožívá jako odmítnutí. To znamená, že tam je ta připravenost, ta duše to chce zažívat, chce to prožívat. Jo? To je vlastně myšlenka této paní. Říká, rodíme se sem v tom duchu, ale technicky vzato, abychom ne se naučili žít s tím zraněním, to znamená, abychom se naučili toto zranění socializovat. No, na tom je postavená ta společnost, na tom je postavená ta civilizace, že se to zranění socializuje. My se rodíme proto, a proto se vracíme do těch situací, abychom to zranění vyléčili a uzdravili. To je vlastně, pak se můžeme dostat k tomu duchu čistému. A ona tam, a teď pochopíte teda, proč říkám teda ten úvod. A ona tam říká, že z jejího pohledu těch zranění základních existuje pět. Odmítnutí, opuštění, ponížení, zrada, křivda. Úžasný na tom je, že ona jde v té myšlence ještě dál a říká, víte, je to přesně proto, mě to nadchlo. Nikdo k vám nepřijde a neřekne, já jsem zrazený, jsem odmítnutý, opuštěný. Takhle to není. Už v tom dětství, když toto zranění se nám znovu aktivuje, znovu ho zažíváme a znovu se nám vlastně ukazuje v tom našem životě, tak už ho rovnou maskujeme, protože ta bolest, kterou to zranění působí, je nesnesitelná. Musí být maskovaná. Musí být něčím přikrytá. A ty masky jsou taky zajímavé. Opuštění se kryje maskou závislosti. Odmítnutí se kryje maskou útěku. Ponížení se kryje maskou masochismu. Přesně. Zrada maskou moci. Křivda maskou nepoddajnosti. A ona jde ještě tak daleko, v tom už je jako neúprosná, že tělo je samozřejmě daleko moudřejší než my, a proto naše tělo, mimo jiný, jo, pak tam ukazuje, ono je to vlastně typologie, to, jak ona to píše,
Naše tělo je vytvářené tak, že v podstatě personifikuje tu masku. Jo, ono ji jako naplní. Takže jako naše energie je zaměřená, je to pravda, je zaměřená tímto způsobem. Takže naše tělo na to odpoví. Hrozně mě baví maska ponížení, tedy masochismus. Kulatý člověk, takový prostě má trošku tykila. Dobrácká tvář, dětský nevinný oči, prostě bezelstnost. Jo? Maska zrady, to pak říká, že útěkář, to je taky dobrý. Jako o něm nevíte. No, o něm nevíte prostě. On je i v tom těle takový jako hubenej, nepatrnej, jakoby takový. Máte třídenní seminář, na konci každý říká, co mu to dalo, vzalo. Najednou promluvá nějaký člověk, když se říká, to je třeba dneska ráno. Ne, byl tam celý tři dny. Ale vy jste ho neviděli, že jo? Protože prostě to je jeho způsob. Jo? To je, on tam jakoby není. Říká, používá ten slovník nemožné, nikdy, nejde, není. Jo? Takhle to má prostě, jo? To je pro ně charakteristický. Ale říkám, teď jsem vás jenom upozornit na tu knihu, vůbec si nechci jako víc už přibližovat, ale toho našeho tématu se týká ta jedna jediná věc. A ta je teda famózní. Protože pak je ten nepoddajný, že jo, ten který mu bylo ukřižováno, ten nepoddajný, ten jako stvrdne. Ten stvrdne, tuhej. Jo, jako fakt je nepoddajný, prostě takový tvrdý, tuhej člověk. Zrada má úžasnou masku, která, a to mě fascinovalo nejvíc, jo, ona to tam tak maluje, tak hezky. To je ideál evropské krásy. Ideál evropské krásy je fyzická maska zrady. Takhle jako chlap má ty ramena, takhle má jako pekář buchet, prostě takhle má ty. Ta ženská má ty boky, ty prsa, prostě jo, jako ideál. Který se taky proměňuje různě, ale už od antiky. Už antičtí bohové byli takhle zobrazováni. Už oni byli zobrazováni takhle, jako maskou zrady. A fascinující na tom je, že ta maska té zrady, která má chránit tu zradu, vlastně říká toto. Ano, já jsem byl zrazen, já jsem byl opuštěn, my jsme byli zrazeni, opuštěni. Ale to nevadí, protože my to tady ošéfujeme. My se už nemusíme volit, že totiž na nic. To v pohodě tady můžeme ošéfovat prostě. A já teď trochu se pokusím popsat. Už jsem o tom několikrát mluvil, ale zkusím to popsat ještě přesněji. Vždycky jsem přemýšlel o tom, jako kde se vzal ten mocenský aspekt toho evropského ducha, který v té Americe je ještě zjevnější. Jo? My jsme euroamerická kultura. V té Americe je to jakoby pod zvětšovacím sklem. Často říkáme, že Amerika to je už jako perverze, že to už je přehnaný. My jsme ještě v pohodě, jako v té Evropě. Jo. Pak přijdete k Indiánům a říkáte si, ty jo, moc v pohodě asi nejsme. Že? Člověk najednou může pocítit opravdové rozpaky, když vidí, jak oni žijou. Já jsem to tady asi uváděl jako příklad. Když jsem se bavil s jedním Indiánem a říkal jsem mu, co je tvůj největší sen. A on mi řekl, žít tak, jako žijou moji rodiče. A on řekl, Indián. Jedinýho Evropana jsem neslyšel, že by mi tohle řekl. A to dělám tu terapii přes 20 let. Že by mi řekl jako Evropan. Toužím potom žít, jako žijou moji rodiče. Evropan říká, hlavně nežít tak, jako moji rodiče. Proč? Protože jsem zrazen. Jsem zrazen prostě a zařídím se podle sebe. Po svým se zařídím. Ošéfuju si to. Prostě, jo, jako nebudu na nikom závislej. Samozřejmě, že každý to zranění je svým způsobem slepý, že jo, protože ono je zajímavý na něm to, že v dětství to může fungovat, tahle ta ochrana toho zranění. A čím jsme dospělejší, na to bych chtěl zejména zaměřit pozornost, čím jsme dospělejší, tím je to, nechci říct, že je to směšnější, protože ono je to spíš tragikomický, když dospělý člověk, a cítíme to často,
nejenom to, že se někdo jiný chová jako dítě, ale že my sami najednou se chováme jako dítě. To, že on se chová jako dítě, v nás to naše dítě vybudí. On je zraněný určitým způsobem, reaguje určitým způsobem, čte situaci určitým způsobem, ale nám to nehraje v tom našem způsobu, který samozřejmě považujeme za normální. Ten nám přijde v pořádku. Jako. Proč on jako závislej, to nepochopíš. Jako. Vám říká člověk, jako, který žije křivdu. Že jo? Jasně, že mu to připadá směšný, že ten, kdo žije křivdu, řekne, hlavně se sebou nesmíš nechat vorat, jako základ. Jako. A teď se takhle jako potkáváme na tom dětském pískovišti. Říkáme tomu život. Nejlepší je to samozřejmě na pracovištích, pak tam je to aspoň trochu víc vidět, tam to není tak jako intenzivní. V tom partnerství tam už člověk s tím nejde tak rychle na trh, že jo. To je hájemství pro toho terapeuta. Tomu se to tak jako líčí, ale v zásadě by se dalo říct, že si tak jako říkáme, že tak je to v pořádku, ale co je na tom vlastně v pořádku? Co je vlastně na tomhle v pořádku? Jo, že si neseme ty zranění, zžíváme se s nima, zžíváme se s maskama, který to zranění přikrývá. A jak říkám? A říkáme tomu život. A já bych se teda dneska chtěl zaměřit na to jedno jediné zranění, ačkoliv jako ještě bych chtěl předtím předeslat, že jsem přesvědčený o tom, když pozoruju euroamerickou civilizaci, že tady se kombinují všechny zranění, tady najdete. Určitě to víte, že jo, když čtete jakoukoliv typologii, tak to by bylo divný, kdybyste se nenašli aspoň jako v kousek, v každém. Akorát jde o to, že někam člověk je víc jako vržený. Často je to zajímavé, to tam právě píše ta autorka, že to tělo je takový pravdivější, než to, co si člověk namlouvá. Takže ona tam uvádí příklad, který mě velmi zaujal. Často se setkávám s podobnýma případama. Přijde muž, nebo ona nám říkala, v tomhle případě to byl muž, mluví pouze o odmítnutí. Celý můj život je jedno velký odmítnutí. Ona říká, no jo, ale víte, to je zvláštní prostě. Chlap má tělo někoho, kdo je zrazen. Má tělo někoho, kdo trpí zradou. Nemá tělo někoho, kdo trpí odmítnutím. A tak mu říkám, nezlobte se. Mám pocit, že sám sebe obelháváte ještě víc, než je nutno. Myslím si, že váš hlavní problém není odmítnutí. Je to jenom obezlička, kterou jste si našel proto, abyste unesl ten hlubší pocit, který je zrada. Vás někdo musel buď zradit, anebo máte pocit, že jste něco zradil vy. Prostě ta zrada, to z vás cítím já, říká ta terapeutka. On říká, takovýhle blbosti to vykládejte holubu a střeše, že jo. Říkám vám tady, co někdo mě všechno opustil, teď mě opustil poslední dítě. No, přijde za 2 měsíce a řekne, se mám poděkovat. Konečně rozumím hlouběji těm svým pocitům. A právě jak říkám, tam je hezký, že ona naslouchá tomu tělu. Takže já tvrdím za sebe, že evropská, euroamerická civilizace je kombinací opuštění a zrady. Protože nikde jinde jsem neviděl tolik závislostí, dokonce mi to občas připadá, když se na to podívám jako okem indiána, který stejně nemám, ale aspoň se zkusím si to představit. Co by řekl ten indián? Jako? On by musel říct, vy vyvíjíte neuvěřitelnou energii na to, abyste dosahli trochu většího pohodlí. Vy vlastně jste ochotný 90% svýho časoprostoru vyplnit neuvěřitelným nepohodlím, proto abyste 10%, a to ještě v lepších případech, měli trochu jako lepší pohodlí než předtím. To musí přece připadat jako někomu indiánskému, fakt jako na hlavu padlý. Jo. Když se na to podíváte ještě z jiného úhlu pohledu, tak to zotročení, kterému jsme tady propadli v té Evropě, už to už nedává vůbec žádnou logiku. Jo, to vlastně žádnou logiku nemá.
jediná logika tohoto smyslu, kterou tam můžete najít, je to, co říkám, kombinace mocenských pudů a závislostních. Závislostních. Protože, jak říkám, 9 hodin z 10 ze sebe udělám absolutního kreténa a pak na hodinu se budu cítit jako dobře. Jsem měl hrozně rád jednoho klienta, který ke mně vždycky přišel a říkal, si koupím tu ženskou prostě. 2500 je to hodně, ale jako na 2 hodiny je moje prostě, jo. Jako. A teď posloucháte ho, říkáte si, to jako myslí to vážně, nemyslí to vážně? Asi jo, jako když to říká něco, asi to trochu nějak vážně mi se pusí, jo. Já ani nevím, proč ní se, mě vlastně nezajímá, jako jo, prostě, jo. Jo, teď posloucháte vlastně sérii hodinu a půl, já mám ty konzultace hodinu a půl. Tomuhle chlapíkovi jsem vůbec do toho nevstupoval. Proč? Jako, zajímalo mě jako ta vivisekce prostě tohohle toho, jo, tý, to blábolivý závislosti, mocenskosti, jo, jako, jakoby, říkám to, kdyby to byl jeden jediný člověk tohohle typu, tam to bylo jedno hodně vykrystalizovaný, jo, ale když se podíváte na to, jak my žijeme, okem toho Indiána, já ne, možná znáte ten vtip, určitě ho znáte, že jo, jak ten Indián chytá ty ryby, ne? Přijde k němu ten běloch a říká, ty dobře chytáš ryby, je to pěkně, jako. Abych ti dal ještě jeden prut, takhle, prodám ti ten prut, jo. Chytíš těch ryb víc a už nějaký můžeš prodat potom. Ten Indián tak jako zaujatý tou představou, že říká, no a k čemu, jako proč? A on, no, peníze ti přibydou, ne, koupíš si loďku. Jedeš na moře, chytíš ještě víc ryb. A jo. A jako proč? Tak už prostě prodáš ti víc těch ryb, koupíš si ještě větší loď, pak už zaměstnáš třeba další 2 indiány, ještě budete mít víc těch lodí, víc těch ryb, pak už postavíte fabriku a uděláte něco na zpracování těch ryb. Jo. A proč jako? No proč? No, protože pak na tom budeš tak dobře, že budeš mít volno a můžeš třeba sedět a chytat ryby, že? Je to zvláštní, jo? Je to fakt zvláštní. Jako, když se člověk zamyslí nad tím, jako, co je pravým důvodem, jo, co ve skutečnosti tady děláme. Jak říkám, jako, mně se zdá, že vyvíjíme, děláme ze sebe otroky, blbce, a to jenom proto, a dneska už je to, a to mě fascinuje, jo, že ačkoliv je zrušený otrokářství, tak v podstatě 0,5% lidí ovládá všechny ostatní nás jako otroky. Jo? Úplně v pohodě, jak blbci takhle, aby jsme mohli potom půl hodiny někde čítat ryby. Tak jako otročíme prostě 24 hodiny. No. Takže závislost, zrada, opuštění, zrazení. Opuštění a zrazení. Možná, že životopis Evropy po pár tisíc letech by se mohl jmenovat opuštění a zrazení. Proč asi, jo? Jako, možná jste si toho všimli, možná ne. Když tady žili podobně jako v Americe žili Indiáni, tak takhle jsme tady žili my před těma 20 tisíci lety, celkem v pohodě, úplně stejně. Jo? Jako lovili jsme ty zubry, to nebyly bizoni, byly větší trochu, byly to zubři. Tak jsme je tak jako lovili, běhali jsme za nima. Celkem jsme neměli jako jiný starosti než toho ducha, jako každá normální kultura, že je tím duchem. Jasně, že se musí nějak oblíknout, najíst, trošku se někde ohřát a nemusí furt být na dešti. To už je taková jako lidská výsada. Ale v zásadě tohle to jako fungovalo docela dobře. Pak vzniklo zvláštní území a do dneška, když se na to území podíváte, tak vidíte, že to je neustálý ohnisko konfliktu. Protože ten primitiv měl několik tabů, který nepřekračoval a jedno z nich byla orba. Jako nezaboříš prostě nic do té matky země, neboť je to znásilnění té matky, to je naše matka, ona nám dá všechno, co potřebuje, je moudřejší než my, takže nebudeme orat. To je znásilňování matky. A v takovém zvláštním území, který najdete někde mezi Babylonem a Egyptem, jo, někde mezi to Mezopotámií,
znamená, že dneska zase furt to čteme, každý den to tam píšou, Irák, Irán, prostě furt. Hezčí název je Úrodný půlměsíc. Tam vzniklo zemědělství. Byly tam proto asi nějaký vhodnější podmínky, anebo tam lidi měli ještě větší problém než my, já nevím. Každopádně tam byla překročená tady ta hranice. Tam se začalo pěstovat vlastně to obilí, dokonce jsou vykopávky, které říkají, že ještě 10 000 let předtím, než jsme vůbec objevili zemědělství, už tam bylo zemědělství. Jo? V kulturách, které zase zanikly, protože se vlastně nerozšířily. Ale to zemědělství, které my už dneska známe, tam někde ho založili ty Sumerové a oni byli pro nás jedni z prvních, kteří překročili všechny hranice, na které si vzpomenete. Jo? Vznikaly říše, lidi nikdy nic nezapisovali, protože si všechno pamatovali. Páč byli duchem přítomný, tak si to pamatovali. Pak to najednou začali zapisovat, protože to už musíte mít ty úředníky, ty příjmy to přečtou. Říkáte 200 kg, aha 200, ukažte, jo, je to tady, souhlasí, 200 kg. Takhle se to mohlo začít vlastně rozvíjet. A tím se opouštěla ta přítomnost postupně, ale teď proč? Jestli v tom už nebyl ten problém toho, jako se pojistit, se zajistit. Jo, už když se ptáte Indiána, jestli mu se jeví jako takovým velkým problémem, že někdo zemře na lovu, tak vám řekne, že ne. Horší je blbá smrt, ale dobrá smrt je vždycky jako dobrá, že jo. To prostě člověka posouvá rovnou k tomu duchu. Takže se muselo něco změnit v těch hlavách. Jo, a já tvrdím, že to mohlo být tím, že se změnilo to klima. Ono totiž, to je jediné, co nechápu, ale to by mi vysvětlil určitě nějaký odborník, že to klima tam v tom úrodném půlměsíci je vlastně furt stejný. Ale proč se to rozšířilo dál k nám do Evropy? Proč v Evropě místo, aby jsme hodili zubry, jako jsme taky přešli na to zemědělství? Asi to bylo tou klimatickou změnou. Tam se to potom bylo možné, že se to uchytilo. Jo? Že lidi tady poprvé začali se jako třást o svoje přežití. Už nebylo jasné, jestli přežije další generace. To je nepříjemný, zvlášť pro ženy, který koukají na děti, jak jako nemají co jíst, no tak prostě tak to jako použijou. Tady máme nějaký něco, tamhle přivezli to, zkuste to zasadit, prý to jako něco z toho bude, chleba nebo tak. A tak to postupně, velmi pomalu, zdráhavě, ale začali jsme překračovat tyhle hranice. Nechci se vůbec teď pouštět do podrobné analýzy tohoto tématu, protože to je velmi obsáhlý téma. Ale domnívám se, že zatím muselo být tady to pocit opuštěnosti a pocit zrady. Mimochodem, když se Indiáni vyrovnávali s invazí už jako křesťanskou, měli velmi podobné pocity. Ptali se svýho boha, proč si nás opustil? Proč tady jako nějaký smradlavý neurotici nás vraždějí? Jako jejich bůh je lepší? Asi je, když tohle umí. Jo? Snažím se vysvětlit a přiblížit, že není tak výjimečný, že někde hluboko ve svých buňkách máme uložen pocit zrady a opuštěnosti. Konec konců, když se na to podíváte tímhletím úhlem pohledu, tak vám třeba bude jasnější, proč vůbec moderní astronomie jako je schopná říct, že jsme jako nějaký stroskotanci tady. Kolem nás nekonečný vesmír, a my jsme jediný tady chytrý. A jinak jako nic. Nedávno mi říkal Jarda Dušek, strašně to pobavilo, že se poslala nějaká strašně silná radio, nějaká sonda, která za 35 000 let by mohla přijít odpověď. Kdyby tam někdo byl teda, jako jo, by tam někdo byl. Minulý týden jsem četl, jak objevují teďka ty planety, kde by mohl být život. Velmi vždycky optimistický články, pokud nepřehlédnete drobné detaily, jako například, už jsme našli hodně blízko. 20 světelných let. Fakt to je blízko. Já píšu tu knihu o těch majitelích té planety, který mají trochu problém a říkají si, že kdyby tady náhodou to nevyšlo, jako, že by taky se někam odsunuli a mají takový analytiky, se kterými se vždycky raději. A tenhle ten jako nejvyšší majitel, tak má takovýho chlapíka, který jako hodně všemu rozumí. A on mu říká, hele,
jak to je s tím Marzem, jako už se vrátila ta sonda? A on říká, jo, vrátila. No a co, jako, je to tam možný nějak kolonizovat? No, stopy ukazují, že už jsme tam byli. Už jsme to tam skurvili. My jsme tady. No, a teda jako, že bychom odlítli někam ještě dál, jako jinam. No, těch 20 let jako světelných. To světlo tam letí 20 let, jo. Teď jako on nejdřív říká, jak o tom nic jako netuší, tak říká, tak to je dobrý, ne? Jako to. No ale to je 20 světelných let, jako my na to nemáme technologie. No ale počkej, když jsi minule říkal, že duchovně vyspělí bytosti tam cestujou. No jo, ty jo. Duchovně vyspělí bytosti tam cestujou. A to jsou, a který to jsou ty duchovně vyspělí? To jsou indiáni. Jo, tyhle ty. To jsou tyhle ty, jako. Tak to jo. Tak to mě nezajímá, že jo. To mě nezajímá. Takže přečtete si článek o tom, že je to výborný. Už se objevilo spousta planet, kde by mohl být život. A jenom 20 let světelných. Ono pak objevíme nějakou blížší ještě. A jenom tady sedíme na zadku, zrazení a opuštění. A uvažujeme, jaký únik bychom objevili, protože se tady kombinují dvě věci. Ošéfovat. Čím líp to ošéfuju, tím hůř se dá žít. Poslední, kdo mi pomáhá, je příroda, která se furt ještě nedala úplně ošéfovat. A když to celý skurvím, tak přemýšlím, kde nechal tesař díru, že jo. 20 světelných let a zase můžu začít jako tak nějak na novo. A tak jsem si říkal, když se samozřejmě já se teď omlouvám, jo, že tyhle ty povšechné úvahy mohou být velmi snadno o to jakoby zvratitelný, jo. Každá z nich je zvláštním způsobem, jako, takhle bych to řekl, jsou ošemetný. Jsou ošemetný, protože samozřejmě můžete říct, a co teda tady jako máme dělat? Tadle ta židle už je nepoužitelná. Tadle telefon, 2 roky starý, jako, teď je lepší. Člověk na to může přistoupit, že jo, že to tak jako je. A nebo se můžete ptát po tom smyslu. Jako, jaký to teda má vlastně ten smysl. No a já si říkám, že když se zaměříme čistě na tu zradu, tak co vlastně morálně jaksi, což nebývá jednoduchý, jo? Ale zkusme to. Zkusme použít kritérium nezaujatosti. Jako bychom byli dospělí, zkusme si třeba představit, že jsme dospělí, i když nejsme. A tadyhle vidím nějaký děti. Ty se o něco jako přetahujou. Co to je technicky za to zrada? Co člověk prožívá jako zradu? Je to očekávání, že se něco stane, nebo někdo něco udělá. My máme poslední, já řeknu ten příklad, když on je taky, se nás týká všech. Mnichovská zrada, ne, do prdele. Mnichovská zrada. To je transparent. Za hrozně zajímavý, strašně zajímavý, velmi strukturovaný. Při analýze jakýhokoliv člověka, se kterým jsem pracoval, jsem vždycky narazil na vrstvu této zrady. Byť není tak přesně pojmenovaná, ale nakonec někdo řekne, tak se podívejte na nás. Jako. Jsme malí, že jo? Opuštěný, zrazený. Ty nám něco slíbili. Jinými slovy, zrada tedy je tento moment. S někým se na něčem dohodnu a on to nesplní. Dá se to tak říct? Technicky vzato. Technicky vzato. Hele, až bude zlé, my budeme držet pohromadě. Ve třech to líp jako zvládneme. A teď jako přijde teda ta situace, si říkáte, to je dobrý, jako my jsme tři, on je jenom jeden. A jenom ty dva řeknou, no tak tenhle ten, on je od nás jako daleko, my to tam máme daleko, z toho stojí benzín, jako tam jet. Tak my tam teda nepojedeme. A ten řekne, no víš, a ty jsme jenom dva, viď. Bylo to 3 na 1 a teď je to 1 na 1. A my říkáme, no, to se nás zradil, že jo. A já jsem četl někde neuvěřitelně silnou analýzu, kde ten autor vlastně říká, ano, to je pravda.
ten pocit zrady zároveň říká přesně to, co říká i ta autorka. Zůstávám dítětem, které říká, ty jsi nesplnil naši dohodu, proto ty jsi viníkem mého utrpení. A ten druhý, když je hodně cynický, tak řekne, no a co? Co nám tím říká? Jak říkám, když budu dítětem, tak zůstanu v této poloze. Zůstanu v tomhletom úhlu pohledu. Ale může se mi taky stát, že se rozhodnu pro dospělejší řešení. Že se rozhodnu pro dospělejší postoj. A potom řeknu, to je úžasný. Já nemusím na nikoho spoléhat. Já nemusím čekat, že někdo za mě něco vyřeší. Já úplně v pohodě to můžu vzít do svých rukou. Úplně v pohodě. Oni mi tím vlastně říkají velmi správnou informaci, kterou vám nakonec řekne i ten šamanský indián. Nevěř nikomu. Někdo říká, no tak sobě bych snad věřit mohl. Radši taky ne. Bohu? To už vůbec ne. Zradí tě jako v první možný chvíli. Protože nevíš, kdo je Bůh, nevíš, co je Bůh. Ty si myslíš, že víš, co to je a vidíš z něj prostě jednu miliardtinu. A ten zbytek vůbec nevidíš, to nechápeš prostě. Takže jako jediné, co se děje, že tady prostě tak nějak koukáš a snažíš se trošku zorientovat, trošku se aspoň jako nestratit úplně v tom všem. A jestli budeš čekat, že ti někdo pomůže, nebo co já vím, tak jako neuděláš vůbec nic. Takže dejme tomu, že v situaci, zase to řeknu technicky, něco očekávám, dokonce jsem se s někým na něčem domluvil, on to prostě neudělá. Tak jestliže nebudu mít zpracované toto zranění, jestliže toto zranění ještě nejsem schopen léčit, jestliže toto zranění ještě pořád mám zítřelé, ještě pořád vlastně zůstávám v tom dětském koutku, jak říká ten Jung, že koukám na svět z koutku dětského pokoje, z rohu dětského pokoje, tak to můžu taky celý život takhle jako. Když skončilo Rakousko-Uhersko, tak se čím se to mávalo? 300 let jsme trpěli, že jo? Jo, pak zase přišel Mnichovský diktát, taky hrůza, že jo. Ale evidentně to nestačilo. Museli přijít Komančové. Kolik lidí. A dneska, a myslíte, že je nějaký rozdíl? Dneska jediný, co mě směřuje se současnou situací, že pouze 2 lidi z 10 dali hlas té největší sračce. Že nemusíme jít do historie. Jo, je to tady pořád. Je to tady pořád prostě. A kdo myslíte, že volí tuhle tu nějaký, já to nebudu vůbec jmenovat tady. Kdo myslíte, že to volí? Mě říkal můj známý, který má firmu, 20 let zaměstnává lidi, dává jim práci. Považovali se kamarády, jezdili prostě na nějaký i dovolený společně, seděli někde u oběda, on si posteskne, že jako osobeče opět jako další šroub utažený, že zase další typ jako šikany. A ten jeho kolega mu řekne, aspoň si nemůžete dělat, co chcete. Člověk, který ho zná 20 let prostě. Ale víte co? Já se na to snažím vždycky dívat z té lepší stránky. A tak si říkám, myslíte si, že pouze 2 lidi, protože tomuhle já říkám, vždycky jsem si říkal, jestli něco zničí tento svět, tak je to mentalita zaměstnance. Mentalita zaměstnance prostě, jo? Myslíte si, že 2 lidi z 10 jsou zaměstnanci? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že zaměstnanců je tady víc. A jestliže bych připustil, že těch zaměstnanců bude třeba 8 z 10, což se mi zdá pravděpodobnější, tak furt 6 z těch 8, ať jsou zaměstnanci, tak nemají mentalitu zaměstnanců. A to je hezký. To je pro mě dobrá zpráva. A možná, že další vývoj našich událostí bude tak nekompromisní, tak nekompromisní zradou, že třeba ještě jako příště to bude jenom 1 z těch 10. Ten úplný trotl prostě, jo, který říká, prosím vás, vyřešte to za mě. Já se nehodlám v tom angažovat. Prosím vás,
pane loupežník. Ještě ode mě tamhle máte prostě mandát, jako. Běžte a drancujte. Jo? Pak samozřejmě tenhle ten člověk, až to na něj taky dopadne, což dřív nebo později se stejně stane, a zase nás zradili. Sakra. A běžte si, že to udělají. Protože to je jako jejich úloha, to je jejich role prostě. A jestliže někdo čeká, že jo, zastupitel udělá... zastupitel, jo, prostě. A taky je to ten... taky je to ten zastupitel, jo. Jestli vám nestačí, že vás tupili jednou, budou vás tupit zas. A zas, zastupitel prostě, jo. To je úkol toho člověka. On vám to říká rovnou, jsem váš zastupitel. A vrchol tady tohoto procesu je, že my ani nevidíme, že jestliže někoho zastupujeme, tak my mu zastupujeme jeho cestu. Když takhle jdete a někdo vám tu cestu zastoupí, co vy uděláte? Budete se s ním muset nějak domluvit, že jo? Jako, počkej, ty vole, já jsem takhle myslel, že jako půjdu. No, já jsem tvůj zastupitel. Já tady teďka stojím. Jako. Takže mi dej svůj hlas, pak drží hubu 4 roky. Jako. A pak mi zase dej svůj hlas. Takže jako vlastně takhle to funguje. Jo? Je to logický, je to jednoduchý, není v tom žádný problém. Jo? Navíc je to jako transparentní. Všechny tyhle ty věci jsou samozřejmě magické a dějou se zcela otevřeně. Když budete pozorně číst to, co vám jako předkládají, tak to tam všechno uvidíte. Tam se nehrajou žádný v tomhletom smyslu hry. Ten ďábel vám taky přesně řekne, co s váma udělá. Stačí, že mu to dovolíte. A tak potom si nestěžujte, že jste byli zrazený. Ďábel vás nikdy nezradí. Tohle taky není žádná zrada. Když jsem dítě, budu zrazen. Pokud jsem dospělej, tak tato situace je fantastickou situací. Protože vracím se k tomu, co jsem řekl. Beru si do ruky svoje kompetence. A taky si všimněte, že ta současná situace, já si myslím, že je úžasná v tom, protože já tohle to tvrdím už tak 20 let zhruba. Už když byla ta revoluce, tak jsme šli v té euforizované partě, tam se křičeli ty hesla. A já jsem vždycky využil té euforie. A takhle vedle mě šli ty lidi, já jsem se volal třeba Havel na hrad, Havel. A já jsem zavolal, na hrad nikdo. A vedle mě šel takový člověk, nahrad, ani to nedořekl. Ani to nedořekl, jak se toho lek. Ty představit, jako, že by tam nebyl nikdo. To přece není možný. Někdo musí být. Jako. Někdo nás musí být náš zastupitel. To si nemůžeme přece představit. Jako. A aby jsme měli někoho nadávat. Jo? Že nás zase zradil. A tak si to zkuste představit. Jo? Zkusme si představit, že pokud bychom léčili zranění zrady, tak se dostáváme do té fáze, o které přesně mluví i ta autorka. Ona říká, teprve v momentě, kdy uvidím to zranění, uvidím, jak já pěstuju to zranění, jak ho krmím, jo? Jak se pořád divím, že se nic neděje, že tady jednoho člověka předělím, jsem utekl, ale tamhle tím předbytím bych taky asi měl utíct. No? Takže kam budu utíkat nakonec? Jo? Občas, když já potkávám ty utěkáře, když už jako jsou připravený, tak já jim to říkám. Já jim říkám, víte, co je problém útěku? Kdybyste dokázal utéct nikam, do nikam, byl bych první, kdo by vám to doporučil. Problém je ten, že vždycky utíkáte někam. Vždycky je to někam. A tam něco je. Nebo je tam někdo. No, kdybyste mohl utéct nikam, byla by to nádhera. Takže pokud si zkusíme představit, a já mám hrozně rád ten příklad, který je vlastně v tomhle smyslu zakódovaný i v tom novém zákoně, protože i tam se musí projevit ten komplex té euroamerické kultury. I tam je ten Ježíš, který je přibitej na ten kříž. A i on má tu větu, proč si otče, proč si mě opustil. I tato věta říká, jsem zrazen. Jung má o tom daleko sáhlý úvahy, úžasný stati, kde zároveň ukazuje i to, že to je zajímavé, že tyhle ty problémy ten Ježíš neměl ve chvíli, kdy jako dělal ty zázraky. Jako, tomu přišlo jako v pohodě. Tam si nestěžoval.
A mám rozdělat jeden vtip. Jak Ježíš má 32. narozeniny. Ty jeho učedníci se rozhodnou, že mu něco jako fakt jako pořídí, něco, co ještě jako nezažil. Tak zaplatí prostitutku a řeknou, tady počkáš a přijde jako náš mistr a už se tady spolu nějak domluvíte. Mistře, tam je takový, taková místnost, tam běžte a tam už všechno, všechno tam najdete, jako, co potřebujete. Teď čekají venku, že je taky napnutý. Chvilku Ježíš tam nejde, chvilku nic, pak vyběhne ta prostitutka, nahá, běží někam pryč a strašně sprostě nadává. Je to jako nejsprostší slova, co by slyšeli. Tak jdou dovnitř, tam Ježíš sedí takhle posteli. Mistře, co se stalo? Vešel jsem dovnitř. Nemocná ležela na lůžku. No, nohy roztažené. Přiložil jsem ruku na ránu. Ta se zahojila. Ten vtip je úžasný, že jo? Jako míří, chytá několik zajíců najednou. No a... Takže tam to nevadilo, že jo? Tam to nevadilo. Tam jako ve jménu Otce prostě se konají zázraky a najednou jsem přikovaný na kříž, jo? Prostě celkem moc se hýbat nemůžu. Jako od konce i ten Otec o tom takhle nějak rozhodl, že jo? Že takhle to nějak bude. Myslel jsem, že s ním bude řeč, ale žádná z ní nebyla, řekl prostě tohle je tvoje cesta, tak se na kříž, no, tak jsem se nechal přibít na kříž a najednou je takový blbý, no, jo, prostě, no, jako zázraky nějak se nekonají. Je to ten pocit té zrady, je to ten pocit té opuštěnosti, je to přesně ten pocit. Tvrdím, že je klíčový. No, a ne nadarmo je stvořen naším duchem, nebo nevím, jestli přímo naším, ale tím, který vlastně konec konců taky přišel z toho, poněkud z toho úrodného půl měsíce, tam zhruba z těchto těch míst. No, tam odsud to vlastně přišlo, tahle ta myšlenka. Takže tam je fantastický na tom, že je tam rovnou jakoby naznačeno první krok a sakra, očekávání nebylo splněno, Otče, proč jsi mě opustil, chvilka, kdo ví jaká, nikomu na to nestačí jeden život, ponoru, kontemplace, sebereflexe, hlubšího dotyku s vlastní podstatou, a uzavření větou dokonáno jest, která říká, je to moje věc. To je moje věc. To si beru na sebe, tohleto. To je můj účet. Jo, jestli je velký, no, ale dobře, tak hospodský snad není úplná svině. Jo, Jung často říká, tak rádi děláme účet bez hostinskýho. Tak rádi to děláme. A když pak hostinský opravdu přijde, podtrhne, spočítá, taky to často můžeme mít tenhle pocit. No moment, jako. No ale vlastně, jo. Tohle taky. A nesmírně zajímavý, a tím bych vlastně chtěl jakoby tuhletu teoretickou část ukončit, že je úžasný, a jako když to zažíváte, tak vidíte, že to je ten zázrak. Tam teprve začíná ten zázrak, protože zatímco do té doby byl ten člověk zakletý v tom komplexovém kruhu toho pouhého zranění, té pouhé zraněnosti, tak najednou se mu otevírá úplně jiný prostor. Tím, že to přijal, tím, že přijal ten dospělý postoj, tím, že přijal vlastně tu zodpovědnost za toto, tak ono se úplně nemění, to, co bylo předtím. Ono se to jenom zhodnocuje. Takže ten člověk už není dítě. Jeho směr je stejný. Ale jako kdyby stál před tím zastupitelem a furt chtěl někam jít a teď to nejde, máš tam ten zastupitel prostě, furt mu tam stojí v té cestě. A v tenhle ten moment se prostě rozplyne. Zastupitel tam není a cesta vede dál. Proto tahle ta paní má krásný konec té knihy, kde říká, víte, ale ono, ten člověk, který byl pouze mocenský, protože žil tím zraněním té zrady. Pokud vyléčil toto zranění, tak on začíná být zodpovědný, konstruktivní, intuitivní, dospělý. A jeho život se úplně proměňuje. Úplně. Možná, že zvenku to není tak vidět. Možná, že zvenku to vypadá furt stejně. Ale ten prožitek
který je nakonec rozhodující, je prostě kardinálně odlišný. Proto bych řekl, že to nejlíp vystihuje ten obraz, tohle to vyléčení toho zranění, opravdu nejlíp vystihuje ten obraz, když se sejde ten Mila Repa, který míří do hor, aby tam dosáhnul osvícení s tím, který jde z těch hor, protože ten už toho dosáhnul. Že? A Mila Repa říká, mistře, co je toto osvícení? A chlap takhle hodí baťoch na zem. Oba se strašně smějou, ale Mila Repa ještě to nemá. Ještě tam není. Tak říká, a mistře, a co je potom ale? A mistr si naloží baťoch a pokračuje. Protože my většinou chodíme po světě s naloženým baťohem, jakože nám ho tam naložil někdo jiný. Strašně se rozčilujeme, že takhle by to jako nemělo být. A když projdeme tímto procesem, který sám o sobě je vlastně tím uzdravením, tím zázrakem, tak pak, jak říkám, zvenku to je prakticky stejný. Jenom už víme, že ten baťoch si můžeme naložit, pak ho třeba zase můžeme odložit, ale stejně si ho zase naložíme a neseme ho dál. Akorát už víme, a to je ten jediný rozdíl podle mě mezi tím dítětem a mezi tím dospělým, že ten dospělý ví, že to je jeho volba. Že to je ta volba prostě, jo? Že, a pak ta hra ho baví, že jo? Protože pak teprve ta hra začne být vlastně zajímavá, začne být opravdu inspirativní, jo? A ten svět už není pakárna, nesmyslná, tak jak jsem to vlastně líčil doteď. Jo? Protože to, co jsem líčil doteď, je dětský úhel pohledu na naše dějiny. Kdybych to řekl takhle, jo? Je to dětský úhel pohledu. Ale ten mnohem zajímavější, kreativnější, smysluplnější pohled, ten vlastně odkryvá ty skutečný potenciály, které tady jsou. A pak už nemusíte být, který chodí a říkají, no Češi, to jsou prostě debilové. Já nevím, jak často slyšíte tuhle větu. Hrozně často. Od Čechů. Jo? A když prostě to překonáte, já vždycky těm lidem říkám, vůbec to nejsou debilové. Úžasné bytosti. Nádherné. Plný srdce. Nevím, jestli to víte, ale Sněžka posledních 400 metrů je v oblasti Velehor. A protože je v oblasti Velehor, ona a přilehlé hory, umožňuje stabilizaci klimatu evropského mezi Alpama na západě a Karpatama na východě. Sněžka. Tak když tohle umí Sněžka a my žijeme v tomhle prostoru, já si vždycky říkám, nedávno jsme o tom měli dlouhou debatu s Jaroslavem, absolutně jsme se shodli na tomhle tom, když jsem mu tohle řekl o té Sněžce, on okamžitě použil svůj obrat, řekl klitoris. Klitoris Evropy. A pak jsme o tom mluvili dál. A naprosto jsme se shodli v tom, že není možný, aby sem se narodil člověk, který by nebyl disponovaný na to, aby se stal manifestací srdce Evropy, těžiště. Ale nemůže se to stát, dokud se nestane to, o čem mluvím. Dokud nebude vyléčeno to zranění. Protože jinak se pořád budeme žít, no debilové prostě. Debilové. Všichni. A já většinou, když někdo dojde až takhle daleko, říkám, vy teda taky asi. Já taky. A já taky? No. To je těžký, že jo? Jako, takhle najednou. Tam jsou debilové v té tramvaji, to jo. Jako, a tady jako u stolu, to je horší. To je těžší. A už bych musel vzít tu zodpovědnost. Takže doufám, že je to aspoň trochu srozumitelný. Já tady nechci samozřejmě dávat žádný návody, jenom bych se chtěl držet toho základu. Zrada, výzva k dospělosti. Jo, nikoli výzva k tomu, že se uteču zpátky do rohu dětského pokoje, ale naopak k té dospělosti. A jak říkám, tohle tady uvádím jenom, protože se to nás to prostě týká. Jo. Kdo se narodil do Českomoravské kotliny, tak se narodil v podstatě s určitým druhem královské energie, která by mohla tak jako třeba, si myslím, že Švýcaři, jo, který to žijou mnohem líp než my, mnohem vědoměji, že taky umějí už rozhodovat o sobě. Tak oni, mně se zdá, že oni jsou tím těžištěm té jakoby sociální roviny. Jo? Můžete si o tom myslet, co chcete. Já je nemám rád třeba osobně. Jo? Mně přijdou, že jsou teda socializovaný až trochu moc. Že tam člověk vidí, jak někdo zametá
křoví před domem, paní takhle zametá prostě jako hlínu, jo, hlínu. Říkám si, jestli to není předpísklý, ale... Konec konců v určitém smyslu oni tu stabilitu udrželi i přes tu druhou světovou válku. Jo? Jako můžeme, jak říkám, mě nejsou blízký, ale prostě líbí se mi to, že umějí jako jít a prostě rozhodovat o sobě. To si prostě nenechali vzít. A domnívám se, že analogií k ním je Českomoravská kotlina, která se ani tak nezabývá, myslím, že nám není tak ani daný ta sociální oblast, nebo sociálně ekonomická, jo, kdybych to řekl takhle, ale ta ryze duchovní, skutečně ta duchovní, protože já na to nikdy nezapomenu, když přijel chlap nějaký, ještě za Komančů, nějaký jihoameričan, který přijel tenkrát k nám na návštěvu, mě bylo asi 25 let, on přijel, furt hrál šachy, kouřil hašiš. A furt říkal, good for concentration, very good for concentration. Vždycky mě porazil v těch šachách. Pak vždycky on, jak to takhle nadspal, jo, tak vždycky to takhle zhnědlo. A on řekl, oil. Velice zajímavý Brazilec. A jednou to bylo ještě vtipný, že já jsem si jednou ten hašiš dal s ním, že vždycky jsem prohrával ty šachy s ním. A když jsem si, asi to fakt na tom něco bylo, jak jsem si to s ním zakouřil, tak jsem ho teda neporazil, ale uhrál jsem remízu s ním. A on do rána seděl a opakoval tu šachtu partii, analyzoval, jako jak se tohle mohlo stát, že jsme uhráli remízu. No a já jsem mu pak říkal, taky znám něco good for concentration. Pojď se mnou do města a vzal jsem ho k Novákům, to už dneska málo kdo zná, tam se hrával kulečník. Jo, úžasné prostě prostora, bohužel přesně tam bylo hned vidět pod tom převratu, co opravdu se děje, protože z této nádherné prostory, která byla podle mě very good for concentration, tak se tam vystěhovaly ty stoly kulečníkový a narvaly se tam nějaký automaty. To bylo první, co se stalo. Jo? A první změna vlastně v tomhletom centru, tam nám jasně bylo ukázané, jako kterou cestou se půjde. Tak jsem ho tam vzal ještě za těch Komančů, takhle jsme tam čukali ten biliard, to se mu líbilo a já jsem mu říkal, ještě ti něco ukážu. A šli jsme takhle na malou stranu, z toho starého města na tu, nebo z toho nového města na tu malou stranu. Tenkrát, možná si to vzpomenete, o víkendu ani auta tady nebyla. O cizincích ani nemluvě. Jo. Se vám taky stalo, že jste šli přes Karlův most a potkali jste tři lidi. Jo. Vy si to ještě pamatujete, že jo? Já teda, pokud se mi po něčem stejská, tak potomhle teda jo, jako jo. Dneska je to takový jako už složitější. Vzal jsem na ten Karlův most, takhle jsme jako přecházeli. A já jsem myslel tak jako normálně, že jako jen tak půjdem, že jako vždycky se tam člověk tak jako kouká kolem sebe. A najednou jak vidím, že on za mnou nejde, tak jsem se otočil a on stál v půli toho Karlova mostu a koukal směrem na malou stranu. Tak já jsem takhle jako si říkal, jo, asi si to chce jako nějak prohlídnout. A on takhle stál a furt jenom koukal. Tak jsem se tak jako sednul jako tu balustrádu a on furt jenom, to je jako bez pohybu jenom. Hodinu a půl. Takhle stál. Já už jsem... Bych měl křížovky, jak jsem měl všechny vůbec. Načeš, on se pomalu začal jako probírat a pak řekl, něco takového jsem nikdy neviděl. Nikdy. A to mě líčil, kde všude byl, jako, že si jezdil celý svět. Já neříkám, že jeden člověk o tomhle rozhoduje. To je samozřejmě nesmysl, ale asi víte, co chci tím, jak si říct, jo? Že jsme strážci pokladů, na který jsme sami zapomněli, tím, že si hejčkáme svoje dětské zranění. Jo? Mně to občas přijde vlastně skoro až smutný, jo? A takový nějaký zbytečný. A je to takový furt dokola, jo? Furt dokola. A tak si to dovedu představit, že třeba kdyby se tohle to změnilo, to by byl švůňk. A myslím, že by to mohlo začít tím, že by někdo řekl litium? Můžeme vám ho prodat? Tak jako, jak se teďka prodává. Jo? Momentálně je to tak nastavený, že my máme 10 000 z jedné tuny, která se prodává za 250 000. Jo? A nedávno jsem četl článek, který mluvil o tom, že tam ve skutečnosti jde o rubidium,
Protože to litium, kdyby se prodalo tak, jak se má prodat, tak by dvakrát zaplatilo státní dluh. Teda kdyby jsme ho prodali za tu cenu, my ho takhle neprodáme, jo? To už je rozhodnutý, ale třeba kdyby jsme ty srdce odevřeli, třeba by se to nestalo, no? Ale to je co by kdyby. Jo? Ale to rubidium, to prej by ten státní dluh zaplatilo asi 100krát. A o tom se, všimněte si, jak je to jako vždycky, o tom se nemluví. O rubidiu ani slovo. Jo? Tady jsme se dohadovali, jestli na Letný může být knihovna nebo ne, a mezi tím se v klidu vykopal tunel. To je v pohodě. Jo? A ještě se rozhodlo o těch restitucích pro církve. Jo? Blbci se dohadují o tom, jestli tam bude knihovna nebo ne, která stejně nikdy nebude, ale to zaměstná všecky. A mezi tím se rozhodne o restitucích a o tunelu. Tak nějak, v klidu. Vyhláška byla ve sklepě. Vysela tam 2 měsíce, mohli jste klidně se vyjádřit. Tak má k tomu někdo něco? Můžu? Určitě. Jako k těm Švýcarům, já už jsem vás slyšel párkrát o tom mluvit, mám na to trošku podobný názor, akorát si myslím, že Švýcaři byli na podobný úrovni jako my za první republiky. Byli dokonce ještě kučí, než my, že žili hodně v horách. A mně přijde ten rozdíl v těch dějinách za těch posledních 80 let, že to bude i v tom kontaktu s lidmi, v kterým jsem každodenním, ta důslednost. Že my neumíme být důslední v splňování svých cílů. Ano. A to je u politických stran. Bylo tady kolik těch nadíjí. Já jsem na rozdíl od vás volil víc než 2krát. Ale i na základě toho, že jsem vás poznal, tak jsem vlastně teď poprvé volit nebyl. Ale protože rok od roku jsem byl čím dál tím zklamanější a ty poslední volby, ty předchozí, jsem vlastně volil už na hraně, takzvaně. Jsem volil z nouze KDU ČSL, kaďáky. Teď bych nikdy nevolil. Když jsem neměl už v té době volbu, protože tehdy i ta TOP 09, která mi byla jakoby lidský Schwarzenberg, jako krev, tak mě zklamali jakoby i oni vlastně v té politice, kterou vedli s tím Nečasem v té vládě, která byla dobrá, ona neudělala ani špatný, vlastně ta vláda, že se rozná. Stejně skončila po 2 letech, Schwarzenberg se díky tomu nestal prezidentem, jenom že byl v politice. A já si myslím, že tam oni dělali taky chyby, že tam nebyla důslednost, že oni mohli v nějakou chvíli z té vlády odejít, sice by porušili nějakou dohodu s těma ostatníma stranama, hlavně z toho ODS, ale ta ODS dělala takové věci, že kdyby oni ukázali tuto energii, že prostě nenecháme si to mluvit, nemáme svůj program, který si nenecháme jako vzít, a odešli by, udělali by takzvaný podraz, věřím tomu, že by měli minimálně 2násobný množství hlasů v dalších volbách. Je to možné. Těch lidí, kteří nejsou rozhodnutí. A proto si myslím, že to Švýcarsko, protože ho taky trošku znám, párkrát jsem tam byl a fascinuje mě něčím, i když něčím je to taky děsivý, to až tou maximální rozhodností, no, tak prostě proto oni mají podle mě ty výsledky mnohem větší, mají respekt na celém světě. A hlavně víte, co ten rozdíl je v tom, že oni mají tu demokracii prostě přímo. Oni se sejdou na tom náměstí a tam si to odhlasují. Jako tam, to není jako, že tady musíme se mi prosit o to, jestli by náhodou nemohla být vypsaný referendum o něco. A když se vyplní špatně dotazník, tak žádný referendum nebude. A věřte tomu, že když to referendum nemá být, tak ten dotazník nevyplníte správně. Prostě to nejde. Jo? To už je jako předem rozhodnutý. Protože to není tak, jako jsou oni zvyklí, půjdu na náměstí a tam se to prostě rozhodne. A ještě navíc to i uvidím, jestli tam ten pekař jako tu ruku zved nebo ne. Že to mě samozřejmě zajímá, že jo? Že ho znám a povídáme si o těch věcech. A jestli to taky myslí tak, jak to říká. Jo, jako, ale já jsem si vždycky říkal, to jste mě potěšil, že jste na to narazil, protože já jsem měl takovou tendenci požádat tu vládu o to, že když se ukázalo, že vlastně ta Nečasová konkubína, že ona jako vlastně byla, jakože to nebyl trestný čin, kvůli kterýmu tam tenkrát vlítli ty policajti a zrušili tu vládu, že jo, prostě v pohodě. To se tak jako stane v mírových dobách, normálně policie se prohání jako prostě po vládním paláci, protože takhle to je, to naposledy se to dělalo v Římě, myslím, nebo kdy. Tam se tam i rovnou i zapíchli. Já bych to celý chápal, kdyby udělali to, že vrátí to o ty 2 roky zpátky. Jo, vrátíme to zpátky. Vám víme, že mi paměť nic se nestalo, Nečas je znovu na tom hradě nebo kde. Jako, to je právě to, co je na tom fascinující. Jo? Je to, to mě na té politice v podstatě fascinuje, protože je to podobný. Jako na co jsme si teďka zvykli, já vždycky říkám ten příklad, když se díváte v televizi a teď vám na tom naskočíte reklama,
je to úplně totéž, jako když s někým si povídáte, máte s ním hezký rozhovor, najednou on vám dá takhle třiká facku, tak, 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 a vrátíte se k rozhovoru. V tom není žádný rozdíl, to je úplně totéž. Jako. A my jsme si na to zvykli, to znamená, že je to možný. Jo? A jestliže se takovéhle věci můžou dít, tak samozřejmě se dít budou. A furt se budou dít, jako, protože prostě to je možný. A ty lidi to zkousnou. A ještě zblbneme, říkám, ty dva z deseti zase zblbneme a prostě je to. A já jsem vždycky navrhoval, že jo, to, když to posloucháte, jak to víte, ten Pavučinovej zákon. Zase jsme ty volby vyhráli. Zase prostě 40%. A nikde se to neodrazilo. Jo. A pak někdo přijde a řekne, založíme tu stranu těch nevoličů. Úžasný. K tomu ještě můžu dodat malokou sociologickou studii, že jsem se o tomhletom svým názoru nebo posunu podělil se svými známými, který většinou chodit volit byli i tentokrát a všude jsem se, pak jsem to přestal už komentovat. Přestal jsem se k tomu vracet. Odsoudili mě, jistě. Včetně jako významný, nebudu ho teď jmenovat, protože se to může někdo vysílat, významný politologický osobnosti, že jsem vlastně volil Babiše. Nešel si volit, volil si Babiše. Víte jo? A to mě prostě zarazilo. Víte, kolikrát jsem tohle slyšel. No, jako já si říkám, jak my můžeme v té společnosti nalíst nějakou cestu dál, když místo toho, aby jsme se ptali těch svých blízkých známých, proč si nešel volit, jo, tak prostě hned vás hodí do toho pytle s Babišem. Já ho zaprvé nevolil, volili ho ty lidi, kteří volili Babiše a těch 40% lidí, jako mají jistotu ty lidi, kteří se mnou mluví, že těch 40% lidí bude přesně volit jejich politickou stranu. Takže mně přijde, že už my vevnitř, my osobně, jakoby uvnitř národa se neumíme upřímně sednout k tomu dialogu a mluvit spolu. Tam je konfrontace. No a víte, co je ještě, to jste vlastně, já to teďka hodím ještě trochu hlouběji, jo, protože existuje archetyp, kterýmu se říká persona. Někdo tomu říká maska. Já nevím, jestli to je úplně jako přesný, spíš ta persona je přesnější, protože to jako bylo sice používané jako maska v tom středověkém nebo ve starověkém divadle. Ale ono to jednak, ta maska znázorňovala ten charakter, to znamená, toto je persona, já nevím, síly, dobra, lsti, jo, jako nějaká persona, to znamená, vím, co to je. A za B fungovala jako ozvučnice. Ve skutečnosti to slovo persona znamená personare, to skrze co je zněno. Je to to, co rozeznívá vlastně, jo? Forma, která umožňuje komunikovat. To je vlastně svým způsobem ta nejlepší, to nejlepší z té persony. Samozřejmě je to taky to, co se můžu schovat. Můžu takhle vytvořit personu a za ní si myslím něco jiného. Jo? To je ten problém toho, jakoby, té Evropy. Ale co je mimořádně zajímavé, Jung někde zdůrazňuje, že persona je nejmladší z archetypů, například u Indiánů, k nenalezení. U přírodního člověka nenajdete personu. To, co on je, to zároveň vyzařuje. Jako zvíře. Myslíte si, že pes může vám ukázat, že zuří, ale přitom jako vlastně vás chce jenom zastrašit? Zuřím, že chci tuhle tu jako dobrotku. Ukážu zvíře. Ne, ten pes opravdu zuří. Když malý dítě brečí, tak opravdu brečí. Až časem se to naučí, jako... Tak vidíte někde, jak to se sebe tlačí, že jo, jako bych řekl, že tam bych jako klidně zakročil, ale jako to už je ta persona, jo, to už je něco jako hranýho. Ale co mě na tom připadá nejpodstatnější, když se na to podíváte vývojově, kdy se tady objevil, kdy se začala objevovat persona. Zhruba s kristianizací nastupuje, proto je to nejmladší archetyp, protože to byla doba, ve který ten primitiv, který tady žil, ať už to byl staroslován anebo Kelt, taky vlastně Indián, taky vlastně přírodní člověk, který nebyl zvyklý něco předstírat. Tak najednou přišli do lesnice chlapíci prostě a řekli, hejte se, máme pro vás dvě úplně skvělé možnosti. Támhle je křtitelnice, támhle je popravčí špalek. A vy si můžete úplně svobodně vybrat. Jo, a bylo to chytrý, protože ten, kdo šel na popravčí špalek, s tím by oni se stejně nedomluvili, tak se ho rovnou zbavili. Jo, a ty ostatní prostě začali předstírat něco, co nebyli.
A proto ten archetyp té persony je vlastně nejmladší, jo, skutečně opravdu mu není ani 2000 let. V tom je on jako složitý, jo. A je to přesně to, co vy říkáte, někdo něco jako jinýho vyzařuje, něco jinýho vlastně ve skutečnosti si myslí a ještě něco úplně jinýho dělá. A samozřejmě, že nejběžnější stav je ten, že se to děje zcela bezděčně. Toho člověka to ani nenapadne, takže samozřejmě proto obvinuje lidi z toho, co on sám dělá. Protože u sebe to samozřejmě vědět nemůže. Jo, pak mu do toho hezky vstoupí stín a ten teprve vytvoří celek. Jo, protože celek tvoří stín a persona. Jeden bez druhého to nejde. Jo, to je jako mince, která by měla jenom jednu stranu. To prostě nefunguje. Proto si myslím, že narážíme na tady ten problém. Furt na něj narážíme, jo? Protože je to tak mladý archetyp, že jsme se ještě vůbec nenaučili s ním vlastně pracovat. Spíš on pracuje s náma. Jo? Kdežto Indián, někdy lidi si myslí, no a počkejte, Indiáni si taky nasazují masku. Jenže když si nasadí masku lva, tak on se stává lvem. To není žádný jako, tady mám takovou masku. On je lev, hotovo prostě. Jo, on ji používá, aby se spojil s tou vibrací toho lva. Vůbec jako to je naprosto něco jiného. Jo, lidi si to rozpletou, myslej si, že to jsou stejné věci. Vůbec to nejsou stejné věci. Jo, jsou úplně na jiný vibrační úrovni. Takže tam bych řekl, že je velký problém a jak se v tom ještě nevyznáme, tak se nám fakt často stane, že ta persona nás zmate a že skutečně jako chceme i tomu věřit. Jo, že takhle to je, jak se to říká. A nakonec ono, jak se říká, nejlepší lhář je ten, který sám tomu věří. Že jo? A možná, že v tu chvíli tomu fakt věří, já nevím. Asi jo. Protože jistý typ demence je tam patrný. Ano? Já bych se chtěla zeptat na to, proč ta maska vlastně zmenšuje tu bolest toho zranění? Nebo prostě proč jako to je vůbec řešení? Proč jakoby to zranění je potřeba nějak maskovat, když teda ta duše sem jde, narodí se, vyskytne se tady, má to zranění, tak proč se jakoby maskuje něčím? K čemu to slouží? Já, ona tam vysvětluje, ona má takovou formulaci, se kterou bych já taky souhlasil, že ta bolest je to asi podobný, jako když otevřete břicho. Nemůže to takhle zůstat. Ty nervy jsou příliš zjitřelý. Nejde to. Jo, jako kdybyste žila bez kůže prostě. To je jako nemožný. Kdyby toto bylo možný, tak potom by naše společnost vypadala úplně jinak. Jestli to má jakoby pomoci tomu člověku zmírnit jakousi bolest, kterou se o ní povídáme, anebo jestli to má být jakoby maska na to, tohle se mi stalo, jsem zraněný, a teď, aby se mi to nestalo znova, tak to zamaskuju něčím jiným. To ne, proto právě je zajímavý, že ty masky mají, to čím překrýváte tu bolest, je něco zákonitýho. Nevím, jestli jste si někdy všimli, že říkáte svým dětem, nebo děláte svým dětem přesně to, co jste nejvíc nenáviděli, když jste vy byli děti. Já jsem si vždycky říkal, jak je možný, že ten, kdo je v katolickém semináři znásilňovaný, se stane homosexuálem. Jak to? Jak je tohle možný? Že někdo zažívá traumata tohoto typu a potom vlastně sám nasedne na stejnou trajektorii. Jo, proto ten, kdo je zrazen, si nenasadí masku toho, kdo byl opuštěn. Jo, v tom je to strašně zajímavé. Jako kdyby tam, jako vy nemůžete přikrýt jedno zranění jako libovolně. Přikrýváte ho zákonitou reakcí, zákonitou odpovědí. Jo, jestli je to trochu srozumitelné. Prostě ta bolest jako taková by byla nesnesitelná. Proto nejlíp to můžete uvidět u dětí, který takhle ve výponu ječej v supermarketu. Když byste se na to podívala nezaujatě, tak byste musela vidět, že všichni ty dospělí, kteří se tam sejdou a řešej to nějak, všichni mají stejné zranění. Všichni mají stejnou bolest. Ale kdyby mohli, kdyby byli ještě v tak spontánní, jako je to dítě, tak to udělají taky. Taky by se tam lehli do výponu a ječeli by. Jo, mě říkala jedna klientka,
že aby sama se sebou vydržela, tak odcházela do lesa a tam prostě hodiny řvala. Protože si to nedovolila už mezi lidma. To dítě si to dovolí. Ona taky by věděla, že by ji odvezli rovnou, že jo. Stoupněte si na Václavák a takhle začněte řvát. A věřte tomu, že vaše duše je přesně tohle, by jí pomohlo. Ale neuděláte to prostě, zamaskujete to. Jo, tím se v podstatě člověk vzdaluje sám sobě, svým pocitům, svým hlubším pocitům. Proto v té terapii potom se k ním potřebujete víc dostat. Jo. Já jsem jednou, a bohužel často se to děje tak diletantsky, že to je skoro až nebezpečný. Jo. Protože když jsem tady popisoval ty čtyři fáze, jsem to, co jsem, zjišťuju, že to je problém, začínám protestovat proti tomu, začínám se přizpůsobovat, tak to léčení probíhá přesně obráceně. Přestávám se přizpůsobovat. Přestávám se přizpůsobovat. Ale to ještě nejsem jako vyléčený. To se teprve přestávám přizpůsobovat. To znamená, začínám zkoumat svoje strategie. Jo, začínám zkoumat způsoby, kterými se přizpůsobuju. Pak zjišťuju, že jsem hrozně nasraný. Prostě proč? Teď už se nepřizpůsobuju. Proč bych měl vyasraný? Ostatní se přizpůsobují. Jako. Jo? Rozumíte, je to velký boj. Velký boj, který pokud je veden smysluplně, tak může dospět až k tomu, pak začnu zjišťovat, jako, pak je podle mě ještě komplikovanější fáze, je, už se nepřizpůsobuju, už ani nebojuju, ale zjišťuju, že druhý fakt mají problém prostě. Sakryš, jako. Nevrátím se radši zpátky, jako. Jo, to je dlouhý, dlouhý období. A teprve, když tímhle tím všim projdete, tak jste zpátky v tom dětském pokoji. A tam jste u té situace, u které jste si řekli, už nikdy. Už nikdy. A teprve, když jste v tomhle momentě, tak jste u toho jádra, kdy jste vytvořili svoje vlastní ego. A to je dlouhodobý proces. Jo. A mě říkal jeden klient, a vždycky jsem si říkal, jak žijou mnoho vyvolených, málo vyvolených, povolených, a víte, jak se to říká, mnoho povolených, málo vyvolených. A on mi líčil, když ke mně přišel, chodil ke mně několik let, a když ke mně přišel, tak jsem si říkal, to je jako těžce potlačená agrese, takový ten tichý hlas, mírný člověk. Kuře ti by neublížil. Velice nebezpečný člověk. Teď jsem si říkal, jak asi to bude vypadat. To je ta práce. Pak mi vyprávěl, že v dětství se cítil tak opuštěný, že sám sobě sahal na obličej, aby měl kontakt s člověkem. Hned by někdo řekl, matka strašná, jako. Třeba jo, třeba ne. Ale s tím přišel, pro tuto zkušenost on si přišel. No a tak přijde na seminář, jo, prostě jako jeden chlapík. A hnedka, jako, jsou tam ty záchranáři, kompetentní. Takovej ten, po třech dnech jsme si tě ani nevšimli, člověče, Jirko, co to je. To bude velký problém, jako. No, tam. Děláme ty konstelace, pojď, jako. Matka, aha, matka, odmítá. Matka odmítá, chlapce. Máte nějaký problém s tím, že vás matka odmítá? Ne, já jsem to přijal. Aha, tak to ne, tak takhle ne. Tak pojďte ještě jednou. Zlobíte se na tu matku? Ne, já ji chápu, jako ona měla svoje problémy, já jsem přišel trochu navíc. Jako. Tak ještě trošku víc. Tak víte co? Pane Jirko, tady jste v absolutně bezpečný prostředí. Jako. Tak jsme všichni v pohodě. Jako. Jsme tady všichni pro vás. Tady ta paní vám bude hrát tu matku. Klidně prožijte to, co cítíte v určitý matce. Fakt, dejte to tam. A tata jako, seru na tebe, ty kreténe, prostě jako, jsem tě měla radši vyčurat do záchoda. A on, no já vím, no. Počkejte, pane Jiří, jako, tohle nejsou vaše skutečné pocity. Ne, ne, ne. Jako, dejte to ven, dejte to ven. No a už se to v něm začne jako, že jo, už jako se to daří, kolektivní sugestce hezky funguje. V
všichni jsme dobrý, v pohodě, záchranná síť, jako jasně, nemůže se stát nic špatného. Chlap ještě chvíli bojuje, pak se vrhne na tu ženskou a chce jí prostě jenom uškrtit. Nic jiného, prostě uškrtit, jo, ale protože v něm je vztek za posledních 40 let svého života, tak prostě by jí fakt uškrtil. On říkal, mě 10 lidí trhalo od té ženské, prostě. Ta tam chroptila oči, takhle už kulela prostě. Já jsem si říkal, zabiju tě, ty svině, prostě. Já jsem mě vychcel do toho umělela, jako. A já si říkám, je to hezké. Když pak to spolu řešíme na té konzultaci. Říkám, přežila to paní, přežila. No. Měla trošku ohryzek. Jsi 14 dní nemohla ještě povítat. Co říkala ta paní vedoucí? No, říkala, to jsem nečekala. A já nechci jako to kritizovat, jo? Každému se může stát prostě lecos, jako šofér taky vybourá, jo? A najezdil předtím milion kilometrů bez nehody. Ale přece jenom se domnívám a rád bych jako využil tyhle příležitosti k tomu, abych sdělil a zdůraznil, že tyhle ty procesy jsou křehký, týkají se hluboko uložených programů vlastně. Není to nějaký, že jako si přečtete nějakou jednu poučku a druhý den jste v pohodě. Možná naopak, možná když se člověk začne vracet tímto procesem, tak ho, jestliže má za sebou 30 jako nešťastných let, tak ho čeká 30 ještě nešťastnějších let. Jo? Když půjde dobře, tak to zkrátí tu cestu, když se nechá vést vlastní duší, vlastními sny. Řekněme, bude trochu naslouchat, jo, tak asi může projít rychleji, může projít i bezpečněji a hlavně intimněji. Jo, může to být velmi, velmi subtilní vnitřní proces, kterým nemusí nikoho moc obtěžovat. Ten vzduch to nějak zvládne. Tomu nebude mu dávat kyslíkovou dietu. Ale i slunce na něj bude svítit, jo, jako v pohodě. Ale pokud, já říkám, nechci tady říkat, ať lidi nedělají semináře. Chci jenom říct, že se dost často stane, že se toho chopí tolik diletantských jaksi nadšenců, že fakt nadělají větší škody než užitek. Bohužel, jo, často se setkávám s tím, že mi lidi líčejí věci, které zažili na těch seminářích. Já si říkám, to snad není možné. Jak na to ten člověk může přijít? No, on byl na tom, má to školení, třetí stupeň rajky, no. Pán mu to požehnej. A rozumíte, jo? Tamhle si někde musíte mít certifikátů plnou prdel, než vůbec vás jako, než můžete dát jedno razítko někde na nějaký lištro. A tadyhle půjdete a zachraňujete. A za váma prostě katastrofa. Co když na tom kříži zažil tu zradu a to opuštění jako Bůh sám? A proto se oddělil? Nebo byl oddělen? To je strašně zajímavý a ono konec konců, myslím, že na tohle má nesmírně zajímavou odpověď Jung, který říká, že on si to představuje tak, že Bůh tohle fakt musel na sebe vzít, aby morálně jako vyrostl. Jo, protože ten Bůh toho starého zákona je takový dost jako dost připomíná toho psychopata, kterýho musíte furt chlácholit, aby jako vás nechal vůbec žít. Zatímco ten Bůh nového zákona už je jiný, že jo. On je už lásky plný, už je osobnější, už je takový. A dokonce, když to hodně zjednoduším, přečtěte si odpověď na Joba, to je nádherná věc. Tam on říká, že Bůh, protože tohle to všechno netušil a protože byl typický Bůh starého zákona, tak prostě si pohrával s těma lidma a mimo jiný z toho Joba jako vlastně využil. To, že je něco v nepořádku se samotným Bohem, o tom svědčí už to, že se chlubí ďáblovi tím Jobem. To je takový, jo, jakože, hele, koukni na Joba. Ten se poved, viď? Ďáblovi. No, ďábel říká, půjč mi o chvíli, jako. Ti ukážu, jak je čistý. On má hezkou podmínku, což která se mi taky líbí, trochu připomíná vivisekci. Dělej si s ním, co chceš, ale na život mu nesahej. Jo, vivisekce, to je ta operace zaživa. Jako, nezabíjej ho. Já chci vidět, jak trpí, jo, jako, aby si toužil. No, tak ten Job to zažívá.
Ale fakt asi v Jobovi něco bude, protože všichni ostatní mu raději, hele, jestliže Bůh tady s tebou tohle dělá, musel si něco špatně udělat, tak běž a omluv se. A uvidíš, bude to dobrý. No a ten Job prostě udělá strašně zajímavou věc. Předstoupí před Boha a položí mu zajímavou otázku. Co to, prosím tě, děláš? Mohl bys mi to přiblížit? Zajímavý, že jo? Už jste dostali někdy tuhle otázku? Už jste ji položili někomu? Je neuvěřitelně očistná. Neuvěřitelně očišťuje prostor. Když nevíte, nejste si jistý, že ten druhý ví, co dělá, zeptejte se ho. A neptejte se ho, co dělá. Zeptejte se ho třeba, co by si chtěl, aby bylo výsledkem týhle tvojí aktivity. Trošku víte, když se ho rovnou zeptáte, co dělá, tak vám třeba řekne, no co, jako kopu tě do držky, jako, že jo. Ne, zeptejte se ho, čeho chceš dosáhnout tím, že mě kopeš do té držky. Na to se ho zeptejte. No a tak ten Job to udělal. Bůh zareagoval jako typický psychopat, a je se rozuřil. Někde se říká, a je to myslím pravda, že dokud nenarazíte na odpor, tak vlastně nemůžete mít žádnou sebereflexi. Kdo nenarazí na odpor, je v podstatě božskou bytostí, že jo, která jako dělá to, co si jí zachce a to, co si zlíbí. Takže tohle je odpor. Mně se hrozně líbilo, jak jednou to říkal nějaký umělec na nějakým komunistickým sjezdu. Zajímalo by mě, jestli to bylo záměrný, anebo jestli to fakt bylo jako podvědomí, protože on přebíral nějakou cenu a pak řekl, konec konců, my umělci jsme jen drobným zrnkem písku v perfektním soukolí socialismu. Zhruba takhle zafungoval Job. Něco skříplo. Bůh to vyřešil elegantně, rozhořil se, že jo, prostě. Job to vyřešil ještě elegantněji. Řekl, kdo jsem já, abych tobě vůbec něco říkal. Jak říká Jung, Job rychle postřehl, že má před sebou psychopata. Proč bychom psychopatovi odporovali? Uklidníme ho. Přestaneme mu klást odpor. Jistě, samozřejmě. Nejsem ani zrnko písku v tom. Ani to nejsem. Jako. Ne, ne. Bůh se uklidní, všecko mu vrátí. A pak má ten Jung tu geniální úvahu, když říká, že v momentě této zprávy, a zajímavé je, že když pak prozkoumáte 5. století před Kristem, kde zhruba je datovaná kniha Job, tak zjistíte, že zneklidnění v nevědomí lidským vývojem, vývojem lidského vědomí, bylo po celé planetě. Po celé planetě. Podívejte se, co se dělo mezi 6. a 5. stoletím před Kristem a zjistíte, že se to hemžilo těmhle těma momentama. Přichází Buddha a říká, jediný, co člověk má, je světlost jeho vědomí. Jediný, čím disponuje. Všechno ve všem ostatním je totálně determinovaný. Má pouze jasnost svého vědomí. Přichází Lao Tse, říká, nemlich to samý. Někde v Řecku běhá takový bosej podivín, huláká to na lidi na tržišti. Jo? A je tam kniha, jo? A pak Jung ukazuje, to teďka nebudu líčit všechno, že už u těch proroků, který potom se objevují ve Starém zákoně, Ezechiel je myslím jeden z prvních, se objevuje něco jako pozdvižení člověka, ten termín syn boží, první používá Ezechiel, který ho vyzvedli do nebe a hovořili tam s ním a řekli mu prostě syn boží. Tam to bylo použitý, jako kdyby se připravovala tato zvláštní inkarnace. A to teďka tím nebudu zdržovat, protože pokud chcete, přečtěte si knihu, jo. Ale fascinující na tom je ta jednoduchá myšlenka, že aby Bůh mohl morálně dostihnout Joba, musel prožít osud, který mu sám přihystal. Pak to dává logiku. Škoda, že se to naučí taky jako ve Vatikánu. Hned by to bylo srozumitelnější. Tak jo. Má ještě někdo něco k tomu? Ještě mi napadlo.
Jak se zmiňoval podle indiánských tradic 52 let života, že to je takový jako nějaký zlomový rok. Ladilo by to trošku tady k tomu tématu, k tomu zranění, jestli třeba i v tomhle roce jako se to měl říct projeví, nebo... Já myslím, že tohle je hodně individuální. Samozřejmě asi by to ladilo. Jo, s tím, že bychom mohli tou dobou být už dostatečně nasycený těma programama. A že bychom mohli být i dostatečně připravený na to začít jakoby znovu a trošku jako s čistým štítem nebo vědoměji. To, jako dovedu si to představit. Ale nevím, jako, to by jako člověk musel studovat celý ten majský systém, že, který oni takhle mají postavený. A nevím, jestli to úplně jako musí odpovídat jako našemu principu, protože já jsem osobně zažil mnoho lidí, kteří v 70. jsou jako kdyby 52. rok svého života úplně minulý. A zažil jsem lidi, kterým je 30 a jsou pozoruhodným způsobem vyrovnaný. Ale vědomě. Jo, ne, že by jen to tak nějak jako divně potkal. Myslím si, že tohle je zvlášť v té Evropě, to je velmi individuální, protože tady ty dějiny, jo, ty dějiny, které se tady vrstvily, způsobují to, že tady potkáte lidi jako s pravěkou mentalitou, se středověkou mentalitou, s keltskou mentalitou, s komunistickou mentalitou, jo. I ty fašisty tady potkáte. Potkáte vlastně spoustu různých vědomých vrstev, nebo vrstev vývoje vědomí, na který každý může vlastně svým způsobem ulpět. Jo. Jako, a může to být třeba zajímavý zkoumat, ale může to být takový i tristní. Jo. A jak z toho chceš vyvozovat něco jako obecného? Jo, u těch indiánů věřím tomu, že to funguje, protože jejich mentální pole takhle funguje. Naše mentální pole je jiný. Jo. Já mám rozhodná to, co říkal Láďa Kafka, že jo, který se ztratil někde v pralese v Peru a on je cukrovkář. Takže si říkal, že jsem v prdeli prostě. Jo. Jsem tady teďka sám, inzulín pryč. Takže kolik mi tak zbývá, 2-3 dny. Jako. A on je jako i kliděs, jo, že to moc jako neřešil. Potkal tam nějaký ty indiány, pak říkal, teď jsem se šamanem tam dostal do kontaktu. Říkám mu, já mám jako cukrovku, víš, a už asi jako bylo jako... A on fakt, jo, to je zajímavý. Pojď, hele, co myslíš, že ten vítr ti chce asi říct? Jo, a ta voda tady, koukej, jako... To slunce, ne, nemáš pocit, že něco jako sdělit, jo? A protože to pole, ve kterém oni žijou, prostě takhle funguje, tak ten Láďa se prostě na to naladil. Říkal, že to bylo úžasný a inzulin prostě nepotřeboval, že jo? A on tam u nich strávil 2 měsíce a když se potom zase vracel, tak přesně byl přesvědčený o tom, nebo říkal si, zajímalo by mě to, jestli bych to neudržel. 14 dní, 3 neděle, já nevím, jak dlouho, jo. A stejně musel začít brát inzulin, protože to pole prostě mu to neumožní, jo. Tady si často lidi myslejí, a já nevím, proč v tomhle tom jako přeceňujeme svoji vlastní sílu. To pole má ohromnou sílu. No, jako... Nemůžete udělat nic, co jako je v tak příkrým rozporu s tím společným polem, že by to jako, ho jakoby ohrožovalo vlastně, jo, svým způsobem, že by ho to úplně jako vykořeňovalo. To prostě nejde. Jo. To je příběh Romeo a Julie, lidi se furt si pletou s nějakým love story. Přitom je to příběh o tom, že nemůžete jít proti tomu poli. V tom je jako ta síla toho příběhu. Víte, kolik je love story v Evropě? A Romeo a Julie je jenom jeden. Protože je to tam geniálně právě zakrytý. Všichni koukají na love story, ale fascinovaný jsou tím, že message je to pole neobelžete. Jako milujte se jistě, že ano, krásnou, čistou láskou. Ale prosím vás, jako nás tady s tím neotravujte. My máme jiný starosti. Přejeme vám to, jistě, ano. Ale takhle ne. Proto bych byl vůči tomuhle opatrný. Jo, určitě to může perfektně fungovat a na určitý úrovni to určitě funguje, ale pokud by to mělo být v nějakém rozporu s tím celkovým polem, tak se to prostě nechytne vlastně. Jo. Proto oni říkají, že šamani mohli lítat, protože prostě to pole takhle fungovalo. Proto zazvoní, říkají, jo, jako naše telepatie, to je, jako máme rádi svoji telepatie.
ale vaše telefony, jako na to my nemáme. To je teprve magie. To je teprve opravdický kouzlo. Jo. Tak jo, tak já myslím, že asi se pomaličku blížíme k závěru. Jednak dochází vzduch. Ano. Já jsem si to, jestli jsem tomu rozuměl správně, že jako ta dospělost, to je jako převzít odpovědnost za to, co dělám. A současně s tím souvisí jako nehlát si do kapsy. Ano. A jestli jsem to pochopil správně, tak... Naprosto, naprosto skvěle. A teď jenom ještě ta doplňující otázka, jak to teda uchopit, protože ty masky, jste říkal, že, jako, že si hožijeme do kapsy a že to asi je proces, že to není jednoduchý, jako se usvědčit ze lži. A jestli máte něco, třeba nějaký impuls, za jaký konec to uchopit, to hání si do kapsy. Já bych vám možná doporučil, jestli náhodou neznáte Erika Berneho, to jeho Jak si lidé hrají, to je velice zajímavý, na to, že je Američan, tak je teda úžasný. Jeden z mála, který fakt šli na dřeň. A dokonce psal už někdy v 60. letech, je zakladatel transakční analýzy. A on má vlastně takovou, dalo by se říct, nesmírně jednoduchou rovnici. Tady byla víceméně zmíněná, jo? Jako v tom, co jsem řekl, to najdete. Za A máme v sobě dítě. Dítě je permanentně přítomná energie, úroveň, která nemůže nikdy úplně zmizet a zajišťuje nám citlivost a vnímavost. Zároveň, pokud by mělo existovat jenom to dítě, tak se to nedá, vlastně není to k životu, protože to dítě je to jako to otevřený zraní. Je citlivý, vnímavý, všechno ho ohrožuje. Zhruba na stejný úrovni, ale na opačném pólu, než to dítě, je rodič. Ten tímto procesem vznikne, který jsem popsal. On je výsledek přizpůsobení. Takže ten prakticky přestal vnímat, přestal být citlivý, ale úplně přesně ví, jak mají věci být a jak nemají být. V tom je úžasný rozpor mezi dítětem a rodičem. A většina konfliktů, o kterých jsem tady mluvil, probíhá tak, že lavírujeme mezi rodičem a dítětem. Chvíli jsme rodičem, chvíli jsme dítětem, když se nám to hodí, jak jsme rodič. Ale hned zase v jiné situaci úplně dítě, jo, žádná zodpovědnost, nic. Mělo by se. Jo. No ale jak by se mělo? Jo, jako takhle to běhá. Je to peklo. Je to čistý peklo. A to, co jsem navrhoval, o čem jsem mluvil, a mluví o tom i ten Berné, je ten třetí bod. Mimochodem v tom se taky potkávají s těma indiánama, který tomu říkají, myslím, trinitářská dualita, kdy, a potkávají se i s Pythagorejcema, s každým, kdo se tím někdy zabýval, jo, že dual, a dokonce Einstein, nevím, jak na to přišel, ale on říká, žádný problém není řešitelný na úrovni, na který byl vytvořen. Vždy pouze na vyšší úrovni. Takže na téhletý úrovni běhá pekelný stroj. Dospělý je, aspoň z mýho pohledu, ten, který z kanálu dítěte bere vnímavost a citlivost, z té cesty k tomu rodiči ví, jak ty věci mají být, ale je natolik dospělej, že přijímá věci tak, jak jsou. V tom je totiž ještě další jaksi úroveň. Proto rodič nemůže nikdy přijmout věci tak, jak jsou. Ani dítě je vlastně nemůže přijmout tak, jak jsou. Ale dospělej ano. Jestli je to trochu pro vás srozumitelné. A on má krásný příklad, který bych tady uvedl. On říká, v každém momentě svého života vlastně volíme, z který té úrovně budeme jednat. Když přijde manžel za manželkou a říká jí, myslím, že to je přesně příklad, který on tam používá. Neviděla jsi moje brejle? Ona může jednat jako dítě a tak řekne, já ne, to jsou tvoje brejle, já se nestarám o tvoje brejle. Případně zareaguje jako rodič. To jsou tvoje brýle, takže se laskavě si jako hlídej, kde máš brýle. Jo? Kam jsi vždycky, že jo, kam jsi si je dal, tam je máš. A pak je třetí moment,
dospělý, který syntetizuje oba proudy a řekne, no jo, ty je máš na čele, tak to se nedivím, že jsi na ně zapomněl. To je dospělý řešení. A přitom je v tom i ten rodič, i to dítě. Jo? Proto já jsem tohle řekl hlavně, protože my často se dopouštíme takového toho nesmyslu, že jako něco potlačíme, řekneme tohle ne, tohle už ne. To je blbost. Všechno je to užitečné, všechno to patří do té jedné jaksi bytosti, ale potřebujeme najít to místo, který to tam má zastávat. Jako, a pak to prostě funguje skvěle. Takže snad je to trošku přiblížený. Tak jo, přátelé, já myslím, že pokud někdo nemá naléhavýho něco, protože... Chcete jí? Má jí někdo otázku, na kterou nebude odpověď? Já. Tak jste si zlomil tu ruku. Ponechám volný pole vaší.